Na konci 17. století zde byl jen lužní les a pár polí s hospodářským dvorem nazývaným Ostrov. Jméno to nebylo náhodné. Neregulovaná Vltava tu tehdy vytvářela ramena s bažinami a naplaveninami. Zdánlivě nehostinný kout získal v roce 1698 sňatkem Václav Antonín Chotek. Vzal si dceru císařského místodržícího a nejvyššího prokurátora Marii Terezii ze Šajdlerů. Tím začal nový vzestup starého českého rodu, který po bělohorskými konfiskacemi přišel prakticky o veškerý svůj majetek, vyjma jediné vesničky Bělušice, nedaleko Bíliny. Nové společenské postavení umožnilo Václavu Antonínu Chotkovi, aby právě na Ostrově, asi ve druhém desetiletí 18. století, začal stavbu nového rodového sídla. Stavba zámku je zahalena do roušky tajemství. Nevíme přesně, kdy se s pracemi začalo, ani kdo jej vyprojektoval. Kdysi bylo autorství přičítáno Františkovi Maximiliánovi Kaňkovi. Některé architektonické prvky však naznačují příbuznost z díly významného barokního stavitele Giovanniho Battisty Aliprandiho. Komplex budov je souměrný podle severojižní osy. K severním křídlům vlastního zámku jsou připojeny obytné a hospodářské budovy, které obklopují tzv. Čestný dvůr. Čestný dvůr je od severu uzavřen plotem, na jeho špilířích jsou kamenné sochy 12 měsíců a alegorie 4 ročních období. Vlastní zámek má půdorys stejnoramenného ondřejského kříže s ústřední válcovou nástavbou. Před severním průčelím bylo postaveno monumentální dvouramenné lomené schodiště, kterým se vstupovalo do hlavního sálu. Je ozdobené kamennými vázami a sousošími psovodů a koněvodů od France Antona Kühne. Na jižní straně zámku je sloupový portikus s balkonem. V přízemí zámku se nachází po obou stranách otevřená sala terena, monumentální síň, která sloužila jako hlavní společenský prostor při zahradních slavnostech. Je sklenuta křížovou klenbou na 4 hranolové pilíře a vyzdobena iluzivní malbou romantických architektonických scenérií a loveckých výjevů. Podobně jako sala terena je malbami vyzdoben sousední mušlový pokoj. Své pojmenování získal podle toho, že malba je doplněna mozaikou z mušlí a kamínků. V patře válcové nástavby zámku se nachází hlavní sál. Tomuto ústřednímu prostoru, členěném pilastry,
dominuje v kupoli nástropní malba od Josefa Pichlera znázorňující čtyřidenní doby a čtveřici amorků otáčejících kruhovým pásem, symbolem otáčení země. Právě tady v hlavní reprezentační místnosti na návštěvníky zámku zhlíží jeho zakladatel Václav Antonín Chotek. V započatém díle pokračoval jeho syn Rudolf, který právě tady ve svém sídle ve Veltrusích uspořádal v létě roku 1754 velký trh tovarů Království českého, první průmyslovou výstavu na světě. Rudolf Chotek získal diplomatické vzdělání v Paříži a ve 40. letech 18. století byl povolán ke dvoru Marie Terezie. Současná expozice zámku představuje životní styl šlechty v 18. a na počátku 19. století. Rozsáhlý soubor porcelánu, takzvaného cibuláku, s typickým modrým dekorem, připomínajícím tvar cibule, dal podle místa svého původu jméno místnosti, ve které je dnes umístěn. Říká se jí Míšeňská jídelna. Významné místo ve veltruských interiérech zaujímá orientální umění. V romantickém stylu 18. století se uplatnilo mnoho různých uměleckých předmětů, dovážených z Číny a Japonska. Není tedy divu, že se jména obou zemí objevují i v názvech zámeckých salonů. V japonském kabinetu můžeme vidět porcelánové výrobky zvané imari s vícebarevným dekorem. Některé další předměty však orientální vzory jen napodobují a pocházejí z Evropy. Ostatně není se co divit. Originální východoasijské zboží bylo obtížně dostupné a proto jeho napodobování bylo ve své době dost časté. Také čínský salon, který je dalším významným reprezentačním prostorem zámku, je zařízen předměty pocházejícími částečně z Číny a Japonska, ale také evropskými napodobeninami. Evropského původu podle orientálního vzoru jsou například papírové tapety z 18. století. Množství původních vystavených orientálních předmětů řadí veltruský zámek na přední místo mezi českými památkovými objekty. Delftský salon ukazuje, jak asi vypadal barokní kabinet. Také tato místnost má své jméno podle místa původu vystavených předmětů, takzvané delftské fajans, holandské keramiky ze 16. století. Na zámku najdeme i malou knihovnu se zajímavou zahradní porcelánovou sedačkou z 18. století, pocházející z Číny. Veltruský zámek navštívila také rakouská císařovna a česká královna Marie Terezie. Právě na její počest vznikl další sál používaný jako reprezentační jídelna. Vybavení sálu Marie Terezie se zachovalo v původní podobě z 18. století. Císařovnu připomíná i její portrét, na kterém je vyobrazena s panovnickými korunami zemí, kterým vládla, tedy i se svatováclavskou korunou českých králů. Thank you.
Ukázkou, jak vypadal obytný prostor zámku, je takzvaný pánský pokoj. Z nábytku zaujme například sekretář s cínovou marketerií, původem z Německa, a šperkovnice. Rudolf Chotek neměl mužského potomka. Aby zachoval celistvost i velikost majetku, zajistil ho v roce 1770 statutem nedělitelnosti a nescizitelnosti zvaným fideikomis. Tak se dalším majitelem celého veltruského panství stal Rudolfův synovec, Jan Rudolf Chotek, velký milovník přírody. Jeho působení ve Veltrusích je spojeno především s rozsáhlými úpravami zámeckého parku podle anglického vzoru. Nedílnou součástí parku se postupně stala také celá řada menších, klasicistních a antikizujících romantických staveb, sloužících k zábavám šlechty. Tak tu vznikl například chrám přátel venkova a zahrad, Laudonův pavilon, Holandský pavilon, Dorský pavilon, pavilon Marie Terezie, Červený mlýn a další. Nový park završil budování veltruského zámeckého areálu. Ve své době představoval vynikající biologické, ale i estetické a umělecké hodnoty a byl svojí úrovní ojedinělý v celé střední Evropě. Po smrti Jana Rudolfa Chotka v roce 1824 však začal zámecký park ztrácet na své původní kráse a úpadek postihl celé veltruské panství. Přesto se zde vystřídalo ještě několik generací Chotků. Od posledních majitelů z tohoto rodu převzal po roce 1945 areál parku a zámek stát. Veltruský zámek i s parkem dodnes zůstal jedním z nejzajímavějších zachovaných barokních sídel u nás.